Znečištění vody představuje v současnosti velký environmentální problém. Čistá voda je klíčová pro zdraví lidí, zvířat i rostlin, přitom je stále vzácnější. Ať už jde o čištění vody v řekách nebo o čištění odpadních vod, jedná se o složitý komplexní proces, kterým se zabýváme i my v naší laboratoři. Konkrétně v odpadních vodách se nachází celá řada špatně odstranitelných látek. Jedná se o různá léčiva, například antibiotika, endokrinní disruptory nebo látky osobní péče. Tyto látky se ve vodách nacházejí ve velmi nízkých koncentracích, v mikro- nebo nanogramech na litr. Přesto ale jsou stále biologicky aktivní, negativně ovlivňují živé organismy, můžou se v nich kumulovat a postupně způsobovat různá závažná onemocnění, jako je třeba rakovina nebo různé genetické mutace. Voda v čističkách odpadních vod je čištěná několika stupňově. Je to kombinace mechanického, biologického, chemického čištění, ale ukazuje se, že ani takovýto sofistikovaný způsob čištění vody nestačí pro odstranění například zmíněných antibiotik. Proto je nutné vodu dočišťovat a to takovými vhodnými metodami, které jsou schopné odstranit i tyto látky, které se nachází ve velmi nízkých koncentracích. Takovou vhodnou metodou je například fotokatalyza. Jedná se o chemický rozklad látek za přítomnosti fotokatalyzátoru a světla. Fotokatalyzátor je polovodičový, pevný, práškový nanomateriál, který, když je vystaven světlu, dochází v jeho struktuře ke vzniku chladných a záporných nábojů a dále ke vzniku reaktivních částic. Tyto reaktivní částice postupně rozkládají organické molekuly, například léčiva, až na oxid uhličitý, vodu nebo minerální kyselinu. Výhodou fotokatalýzy je její univerzálnost, vysoká účinnost při odstraňování právě látek, které jsou ve vodě ve velmi nízkých koncentracích. Náš výzkum se skládal z několika částí. Nejprve jsme studovali různé fotokatalyzátory, sledovali jsme jejich povrchové strukturní vlastnosti, jejich chemické složení. Dalším významným bodem našeho výzkumu byla příprava fotokatalytických vrstev. Použití fotokatalytických vrstev je výhodné z hlediska praktického využití fotokatalytické technologie. Pokud je fotokatalyzátor nanesen na nějaký nosič, v tomto případě sklo, jednodušeji se s ním manipuluje. Po čištění vody odpadá filtrace, která je nutná při použití fotokatalyzátoru v práškové formě. Následně jsme testovali účinnost fotokatalytických vrstev při odstraňování různých typů léčiv a endokrinních disruptorů při různých podmínkách. Sledovali jsme také mechanismy rozkladu látek. Cílem je jejich rozklad na oxid uhličitý, vodu a minerální kyseliny. Tento výzkum je významný také v tom, že spojuje základní laboratorní výzkum s praktickým využitím fotokatalytické technologie čištění vody.